Ahoj, já jsem Marie a tohle je Karel. Oba jsme studenti Fakulty chemicko-technologické univerzity Pardubice. Pojďte se na naši fakultu podívat. Studuje tady s námi asi 1400 spolužáků. Vysokoškolská výuka chemie v Pardubicích má více než 70-letou tradici. Vážně? To jsem nevěděla. Uh-huh. Tahle budova vypadá supermoderně. Dostala dokonce před pár lety cenu architektů. Cena je super, ale já hlavně oceňuji to, že jsme přímo uprostřed kampusu a všechno je tu blízko. Karle, když tak kouká na ty prvky, vzal bys mě do nějaké laboratoře? Rád plním ženám přání. Vítejte v laboratoři organické chemie. Studenti se tu učí základní laboratorní techniky, které potom používají při syntéze organických sloučenin. Stavět aparatury, filtrovat, krystalizovat, destilovat. Tady jsme každý týden trávili nejméně 4 hodiny. Je to tak? Ale mě se to někdy povedlo i dřív. To ano, když jsi vylil produkt, že? Dobře, to uznávám, to je pravda. A pamatuješ, jak jsme často destilovali s vodní parou a pak jsme vždycky hrozně dlouho drhli tuhle baňku? No jasně, to bylo úplně nekonečný. Ale i to je konec konců součást práce chemika. Pojďme se teď podívat do laboratoře fyzikální chemie. Tohle je disoluční aparatura. Tady se simuluje osud léčiva v organismu od okamžiku, kdy prášek spolkneš, až po jeho vyloučení. A co jsi tu dělala konkrétně ty? Zkoumala jsem kyselinu salicylovou, která se hodně používá v přípravcích proti akné. Mimo to je to předchůdce aspirínu, v němž je nyní účinnou látkou kyselina acetylsalicylová. No, nějak mě to zmohlo. Nepojím radši na kafe. Proč ne? Máme tady jednu bezva kuchyňku. Tak jdem. Právě se nacházíme v kuchyňce našeho ústavu. Prosím. Díky. Pamatuješ, jak jsme tady čekali, než půjdeme na řadu při státnicích? No jasně. Byly to hrozný nervy. Ani ne, o měsíc později už jsme tady zase čekali na přijímačky na navazující. A dneska si tu kafičko můžeme dát pěkně v klidu. Což je paráda. Mohli bychom možná ještě ukázat tuhle laborku. Tady v této laboratoři jsou umístěny různé přístroje, určené především k měření fyzikálních vlastností látek. Když získáme čistý produkt, snažíme se ho tu identifikovat pomocí různých metod. Ano, protože mnohdy nedostáváme přímo čistý produkt, ale směs. A právě proto používáme preparativní flash chromatograf, který dokáže během krátké doby rozdělit směs na jednotlivé složky. Je to náš velký pomocník. Tak jaká práce nás čeká zítra první? Myslím, že studium termálního chování organických látek pomocí diferenční skenovací kalorimetrie na DSCčku. Uhum. A pak to asi zapíchneme na Ačku, ne? Souhlas. Ačko to je náš studentský klub a ty v něm rozhodně nesmíš chybět. Vezmeme vás ale ještě na malý průlet kampusem, ať víte, kde budete jíst, učit se, spát a bavit se. No a vy se přidejte k nám. Všechny studijní programy, obory a specializace najdete na našem webu. Těšíme se na vás.